Jo, lidi, vidíte u dalšího videa, takže tady máme ten motor, který dneska jsem měl v plánu lepit, ale lepit ho nebudu z důvodu toho, že jsem vlastně umístil tam kryt. Takže motor už, ale motor nalepím. Dneska spíš než to, tak budu barvit. Takže, jo, takže nabarvím ten, jo, nabarvím celkově celý model, takže. Tohle se vydělá, takže nejdřív na to použiju tu zelenou, tu tmavou. To je ta 68, ta americká. No a na vojáčky půjde ta druhá zelená, ale ta půjde až slepím ty vojáčky. Jo, takže se teďka rozmíchám. Tak jo, tak můžem jít na to barvení celkově. Jsem se před chvílí dodíval na vlastně poslední díl první série, to Star Trek Prodigy, jako je to zajímavý seriál. Osobně mě překvapilo, že co se týče vlastně, tak přidali 5 dílů. Pak přišly ty titulky, takže ty byly celkem v pohodě. A pak přišlo to dokončení těch dílů, ty 4 díly, pak došly. Safra, je to málo zamíchané do té chvínka. Já jsem do toho už namočil šťatec. No a dlouho k tomu nebyly titulky a na internetu třeba na, jak je vlastně ten Netflix, tak tam titulky taky nebyly u toho. Tak jsem se na to podíval bez titulku. Tak bez titulku to bylo takové nic moc. Protože já angličtinu o sobě moc nemám rád, když se tak vezme. Ale zase je lepší, když je ten seriál anglicky, než když je francouzsky, protože francouzsky to je totálka. Nebo maďarsky, ježišmarja. Jsem kdysi sledoval pirátskou verzi toho Transformeru a vlastně ono to bylo maďarsky, ten Transformers, jak tam mluvil ten Optimus Prime. Takže to byla celkem zábava. Takže barva sedí dobře, to je hlavní věc, to je asi nejpodstatnější. No, takže Prodigy mám zkouknuté. Na Edně je napsané, že to má ještě druhou sérii. Vlastně tak uvidíme, kdy bude ta druhá série, nejspíš bude až za půl roku, nebo možná i později. Tak mezitím se ještě tak třikrát podívám znova na to Prodigy, protože to vůbec není to špatný seriál prostě. Je to prostě udělaný Star Trek, jak kdyby z pohledu teenagerů, že vlastně parta teenagerů, co vlastně jsou jak kdyby na těžební stanici, tak najdou při těžbě loď hvězdné flotily a rozhodnou se, že by si ju mohli vzít a vlastně nikomu o tom neříct vlastně tomu hlavnímu záporákovi a mohli by s něho vyrazit, ale nepočítají s tím, že vlastně když si vezmou loď, kterou on hledá a nemůže ju najít, tak bude hold pěkně nakrklej. A vlastně on si vytvoří jak kdyby potomka, dceru, tak ta má všechny jeho znalosti, on má vlastně mají jak kdyby dar, že může, jak kdyby svůj kov může z toho svého kovu udělat zbraň, tak vlastně ona tam je na té lodi taky a oni vlastně odletí a ona se chce dostat zpátky jak kdyby ke svému tátovi, nebo spíš ono tam je pak řečené, že onu vytvořil z buněk, že vlastně ona nebyla normální přirozenou cestou vytvořena vlastně. No a mezi tím jejich vztah se jako osobně k Fotrovi se spíš přiostří, protože vlastně byli na jedné planetě, která byla jak kdyby zabijácká a on místo, aby jí pomohl, tak radši chtěl vlastně zajmout tu loď, tu hvězdnou loď, ona se vlastně jmenuje Protostar. To číslo je takové strašně debilní, ale jinak jako ta loď není špatná, ona může letět tím protonovým pohonem, je to jako je to zajímavé osobně. Mně se to osobně líbí, ale je škoda, že jsou jenom dvě série a kdo ví, kdy přidá
Netflix a ostatní, než přijdou ty epizody z Ameriky sem, kdo ví, kdy to bude trvat a jak dlouho. Takže si budu muset na to počkat. Navíc dneska mám setkání, takže dneska to moc dlouho nebudu. No a včera jsem právě nemám teďka co sledovat na internetu, tak jsem si říkal, že bych mohl projet Facebook, tak jsem projížděl Facebook a našel jsem tam vlastně jeden seriál, co byl na Netflixu, ale z Netflixu nedávno. On tam je, ale mně se nějak nechce to, na to dívat přes Netflix. A ten seriál se jmenuje vlastně Svatyně. Tak jsem se na to díval a v té Svatyni hraje vlastně Amanda Tapping z Hvězdné brány a byl tam v jednom díle dokonce i Daniel Jackson a vlastně teďka v tom prvním díle, co jsem se díval dneska ráno, když jsem byl na velké, tak vlastně tam byli i herci z Battlestar Galactiky. Takže jako působí to celkem zajímavě, je to takové, je to něco jak je třeba ta Hvězdná brána, nebo je to něco jak třeba byl komediální americký seriál ta Heureka Město divů. To byl dobrý seriál. Takže to bychom měli. Zelená je vlastně natřená tady a tady. Interiér bude natřený nejspíš jinačí barvou. Ještě natřu tady tohleto na zeleno. Jako osobně, jak vyjde zbytek dílu té druhé série od té hvězdné lodi Protostar, tak jako se na to rozhodně kouknu. Osobně ale teďka budem čekat, než to přijde. Jo, je to zábava tady to barvení. Jsem si teďka říkal, že vlastně jelikož na bytě teďka se bude dělat podlaha, tak tam teďka nemůžu, takže vlastně bych si mohl dokončit tady tento model a vlastně na příští měsíc mám naplánovaný model T28. Už to můžu říct. Vlastně těm, co hrajou vlastně online kámošům, tak těm jsem to řekl. Ostatním jsem to taky řekl, takže vlastně T28, to bude zábava, tyjo. Když jsem viděl ty díly, co tam je od Zvězdy, tak mě to přišlo i zbytečné tolik dílů k jednomu modelu. Ale co se rád. Takže, co to ještě je? Tady je ten motor, ale ten tam lepit nebudu. Tak aspoň nabarvím tady to zrcátko, co tady je. A tady tu tyčku. Jo, a tady to bednění, co bude na té boční straně. To je všechno. Jo, ještě vlastně disky natřu na zeleno. Tak. No a teď je to vlastně všechno. Tak se uvidíme lidi u dalšího videa. Budu barvit ještě něco na černo, budu barvit něco na hnědo, budu barvit něco na šedo, takže vlastně to už nemusíte vidět, tak se mějte lidi.